Nedaleko našeho městečka se nachází temný a hluboký les. My děti ho už smíme navštěvovati, neboť v něm žijí naši kamarádi a jiní lesní tvorové. Žiju, hele, toho jsem tu ještě neviděla. Asi bude z jiného lesa. Ahoj. Pojď, budeme si hrát. Chceš? Ano, chci. Prima, to tě musím vysvobodit. A je to. Zahrajme si na skovku. Na slepou bábu. Neumíš? Nevadí, já tě to naučím. Konečně má kamaráda. Tak naschánou, pápa. Jelikož byli naši kamarádi uneseni lstivým kapitánem Šperhácem, nikdo v lese oko nezamhouřil. Všichni běželi do chalupy čarodějnice Halabáby, kde se mačkali jako sardinky. Kocourovi Filipovi se podařilo nažhavit křišťálovou kouli a tak všichni sledovali čarodějnici v akci. Šperhác měl před Halabábou značný náskok, neboť jel na plný plyn a vůbec netušil, co se děje za jeho zády. Edudant s Francimorem vysvobodili Ditu a ta si to hned vyřídila s nevinným křeslem. Když s ním byla hotová, chystala se na Šperháce. Jelikož je čarodějnické děvče, promění se v draka a Šperháce sežere. Hned se do toho pustila. Černý nebe, velký mrak, ať je země strašný drak. Tu seš fakt děsná. Dita to ovšem nevzdala. No co? Ale zmenšovat umím bezvadně, hele. Vidlička, vařička, kukr, ať je z té bedny cukr. Edudant chtěl cukr okamžitě zbaštit, což ovšem nestihl, neboť se Ditě zmenšování zalíbilo. Kopretina, zvonek, bodlák, ať je z Edudanta. Opovaž se. Čmelák. Ty brďo, mám křídla a lítám. Hele, mám pigáro na Šperháce. A z Francimora udělala komára. Teď budeme na Šperháce 2. 3, řekla Dita, neboť se proměnila ve vosu s žihadlem ostrým jako jehla. Byl nejvyšší čas se ukrýt, neboť Šperhác prudce zahnul a mířil ke svému doupěti. Zadada, zlato, zlatíčko, konečně je moje. Jsem boháč, bohatý, od hlavy až po paty. Co je, šéfe? Já? Trezor je fuč? Je s harantama. Zloději! Jsem okraden! Chyť je! Rychle! Kde jste? Lumpové! Lumpové! Vraťte mi trezor! Mrňouskové byli spokojeni, že je trezor v bezpečí, ovšem jen do chvíle, než uviděli Kočkodána. Kšt, necháš to! Je to fuj, jedeš! A pozdě! Kluci, honem! Nesmí nám zdrhnout! Dito, moc sebou mele! Jestli se pohneš, dostaneš pikáro rovnou do ňufáku. A Kočkodán strachy ani nemrk. Bezvadný. A teď se chystali na Šperháce. Co se tu válíš? Utečte, šéfe, jdou po vás. Kdo?
Co? Je? Odporný hmyz? Jedeš? Pojď psa! No co je? Hmyz hmyze! Dostal nás. Nevadí, slyším, že ho čeká něco horšího. Teď tam měla pravdu. Halabába konečně objevila stěhovák a rychle zavolala na posilu. Tady je! Četníci zamířili k doupěti, s nimi i naši tatínkové a tajně i my, neboť jsme chtěli naše kamarády rovněž vysvobodit. Šperháci, ty ničemo! Kde jsou moje děti? Tady nikdo není. Halabába se o tom hned přesvědčila a šperháce si podala. Kde jsou moje děti, mizero? Zmizely. Kam zmizely? Nevím, milostivo, nevím. Nelži, prevíte? Děti byly nedaleko a fandili halabábě. Konečně dorazila posila. Jménem zákona jste zatčen, šperháci. Sláva! Radoval se šperhác, neboť sevření halabáby se už nedalo vydržet, proto se raději šoupnul za mříže sám. Jedeš, potvoro, heš! Mami, maminečko, tetičko zlatá. Já jsem nás před šperhácem zmenšila a zvětšovat ještě nedovedu. A halabába řekla, ať je všechno zvětšeno, co bylo dytou zmenšeno. Všichni byli opět ve své kůži. Šéfe, mám trezor! Uloupený trezor byl opět na světě, ale ne docela. Aby mohl být vrácen do záložny, musel kočkorán do nemocnice na operaci. Šperhác byl odvezen do vězení a my ujížděli k chalupě paní halabáby, neboť někteří z nás měli přenocovat u našich hrdinských kamarádů. Zbytek prázdnin jsme si bezvadně užívali. Dita se naučila plavat, chodila s námi na houby i na borůvky a už vůbec nebyla protivná. Žádné vzrušo jsme už do konce prázdnin nezažili. Tak snad ve 4. B. Brou noc.